Tak vítám všechny příznivce mojeho YouTube kanálu. Dneska to top téma. Jak tvořit svoji realitu, jak tvořit všechno, jak věci měnit, jo, v této realitě. Není to lehký téma, budu mluvit jenom z vlastní zkušenosti, co jsem prožil, nebudu vám říkat, jak máte jít do srdce a prostě já nevíte, jak to udělat. Jo? Každý vám řekne, běžte do srdce, nebo buďte v klidu, buďte, zastavte se, ale jak tvořit, tak vám nikdo neřekne. Spousta lidí říká prostě to, co, že tvoříme věci tím, že máme myšlenky a tím pádem odrazí těch myšlenek tvoří to, co se nám vrací nebo děje. Není to tak, jo? Prostě myšlenky jsou iluze. Mysli, iluze v tom slova smyslu, jako něco vymýšlet hlavou, a to je všechno iluze, která je venku. Jo? Pokud my tady něčím tvoříme, tak tvoříme pocity zatím. Jo? Ten proud pocitu zatím tvoří všechno. Baví se o tom i Jirka Ledvinka, moc lidí se nedotýká tohoto tématu do hloubky. Já vám teďka řeknu z vlastní zkušenosti, jak to vnímám já. Abych vám to vysvětlil, tak musím začít tak nějak od začátku. Jo? To znamená, co je tahle realita. Abych vám vysvětlil, jak tvořit, tak vysvětlím, co je tahle realita. Tahle realita, jo? Teď ji vnímáme z našeho vědomí a z kolektivního vědomí. Jo? Vnímáme tady nějakou planetu, že jsme v tomto těle, že jsme součástí nějakého dění. Jo? Je tady nějaká lineární osa, to znamená, je tady nějaká budoucnost a minulost. A když bych se dotkl toho budoucnosti a minulosti a toho, že tady máme nějakou planetu, že tady jsou nějaký vesmír a to všechno, co vnímáme, tak to je teďka už aj kvantovou fyzikou dokázaný, že je to určitý druh snu, iluze, hologramu. Jo? To znamená, když půjdu víc jakoby do toho svého pojetí, z mého vědomí si tady projektu to, co se děje. A abych byl v této realitě, jo, můžeme se objevit nebo vystoupit z toho těla nebo umřít a můžeme fungovat i v jiných realitách, naše vědomí může fungovat v jiných realitách, v astrále a tak a podobně. Ale teď se bavíme o téhle realitě. V tomto těle naše vědomí, který je neuchopitelný, který to tady všechno projektuje, ten hologram, tak to vědomí teďka se projevuje přes tohle tělo, přes tohle Pavla, nebo přes vás teď, jak to vnímáte. Takže, aby jsme v této realitě, přes tohle vědomí, v tomto těle, přes tohle vědomí byli schopni něco jako měnit, jo, tak musíme, nebo měli bychom vědět základní věc, jak to tady funguje, je na základě plus a minus. Jo? To znamená, ta dualita je na té podmíněnosti. Když něco prožíváme dobře, tak potom můžeme porovnat a zjistit, že něco můžeme prožívat pěkně. Něco je pěkné, něco je špatné. A jenom díky tomu se to tady může tvořit. To plus a minus je tady v tom důležitý. Tahle polarita a dualita je nejdůležitější součástí toho, aby se tady něco vytvořilo v tom. Tak když my třeba my si vytváříme z našeho vědomí kompletně naši realitu tady tu, projektujeme ji a prožíváme ji. A jenom to naše prožívání, jo, ne hlava, myšlenky, jo, jak to udělat, co nakoupit, ale to prožívání je tím, co to tady tvoří. Jo. Je to tím, abych to líp vysvětlil, tak jediná realita, která tady je teď, nebo jediný, co tady teď je, když půjdeme do hloubky z našeho vědomí, tak je to, jak se cítíme. To je jediný, přes co to můžeme uchopit. Jo? Není to ta budoucnost v myšlenkách a minulost, co jsme prožili. Jak se cítíme teď. A podle toho, jak se cítíme teď, jo, tak je i naše kompletní realita. Nezávazně na tom, jestli je venku válka, nezávazně na tom, jestli tam je nějaký špatná politika nebo kolektivně něco špatně. Z našeho pohledu vědomí se cítíme teď dobře, tak je všechno, dalo by se říct, venku dobře. Jo? Je to v nás dobře, cítíme se dobře, nemáme žádnou nesvobodu, nekritizujeme válku, cítíme se dobře. A když se cítíme špatně nebo když se cítíme ve strachu, tak zase naše realita je, že se cítíme ve strachu, hodnotíme, že venku je všechno špatně a hledáme, kdo za to může. Ale nikdo za to nemůže venku. Jo? Je to o tom, jak my se cítíme. A podle toho, ale každý by to taky chtěl si říct hlavou, já se budu cítit, nebo já si dám myšlenku, já se budu cítit dobře, ale to takhle nejde. A proto ta svoboda je v tom, jak prožíváme skutečnost, věci, jak se cítíme. V tom je ta svoboda. A já mluvím dobrý návod na to, jak se
oprostit od programu a přesvědčení, které nás stahují do toho, nebo které nás drží v tom, se cítit špatně. To znamená, o tom mluvím v jiném videu, to mám tady video o zvědomování a jak se toho zbavit. Jo? A teďka se budu dotýkat jenom té tvorby. Jo? To si tam najděte. Tam si můžete ty svoje jakoby, věci nelíbí, líbí, strach, ty si můžete vyřešit. Já se teďka budu dotýkat toho té tvorby té reality. Pokud my už se osvobodíme od toho prožívání, od programu a přesvědčení z dětství, který jsme měli, že musíme tohle prožívat tak nebo či jinak, tak už se dostáváme o level výš. A ten level výš je to, že všechno kompletně tvoříme my, jo? A je to na základě našeho přesvědčení. Jo? I kolektivně se tady děje na základě přesvědčení. Jo? Někdo řekne, co to je za blbost. Já vám to přiblížím. Přiblížím vám to tak, že přesvědčení, jo, to, že třeba musíme jít k lékaři, jo, to je naše přesvědčení, že on vyřeší naše problémy. To je naše přesvědčení. A takhle se to v kolektivu nějakým způsobem šíří. Ale dostaneme se, aby jsme to pochopili, dostaneme se k úplně jednoduchým přesvědčením. Jo? Já než začnu vám vykládat, jak se tvoří to dobré, tak vám řeknu, protože my jsme mistři kolektivně i jednotlivě, my jsme mistři a naučili jsme se tvořit to špatné. Jo? To ne dobré. A proto to někam došlo, co by se mělo měnit, protože tím, jak my to jdeme, jo, v kolektivně i jednotlivě, tak to nás nevede ke štěstí. Takže to přesvědčení, jo, že jsme mistři tvořit to špatné, abych to vysvětlil, tak to je v tom, že každý den dáváme odpor. Jo? Zapamatujte si toto slovo odpor. Já jsem toto slovo začnu používat, nebo ho používat čím dál víc, už ho používám, na svých besedách ho používám velice často. A nemyslím tím odpor jako hnus, myslím tím odpor spíš takovej ten, jakoby v té elektrice, odpor a takovej ten, že nepojímáme věci pozitivně. Ono, ten přívlastek k tomu odporu, jako ten, který mu chci dát, on vyplyne z toho, co teď budu všechno říkat. Takže my používáme tady ten odpor od rána až do večera. Víc používáme ten odpor a tvoříme to špatné, než bychom mohli používat to dobré. To pozitivní nebo to dobré, což nejde hlavou znovu, ale ke všemu se dostanu. Jo? Vysvětlím to. Ten odpor je třeba to přesvědčení, že já když si dám kávu, tak večer nebudu spát. Já si nesmím dát kávu po 18. hodině. Jo? Tak to všechno vzniká. Jo? Je to všechno nesmysl. Je to kolektivně nastavené přesvědčení, které my přijmeme. A když my si řekneme, je už je 19 hodin, já si dám kávu, nebudu spát, tak tam je ten, zatím je ten odpor. Jo? To je to, co to tvoří. Takže my nebudeme spát. My si tam vytvoříme, že už neusneme. Jo? Nemusíme se vůbec převalovat a dál to nějak živit. Prostě neusneme. A takhle to je ze vším. Jo? Ten odpor dáváme do všeho. Jo? Podíváme se na sebe. Žena přijde do koupelny a podívá se. Nebo stoupne na váhu a už udělá jenom. A už je tam ten odpor. Toto je to zatím, za tou myšlenkou. Jo? Toto je to, co tvoří. Tvoříme pocit. A my máme pocit strachu, že jsme přibrali, že je něco špatně. Jo? A tohle to tvoří a tím pádem se to děje. Ne hlavou. Ne, že jsme se lekli hlavou, že máme o 2 kila navíc. Jo, znovu, podíváme se na to, vyslečeme se v koupelně, podíváme se na ty špeky nebo na něco a už to tam máme. Jo? My bychom měli zhubnout. A tak už to začne jakoby, ten odpor a začne to přesvědčení. Přijmeme nové přesvědčení v tom, co kolektiv dává. To znamená, tu a tu dietu udělej nebo začni běhat. My začneme běhat, ale ne z toho důvodu, z radosti, ale z toho důvodu odporu, že chceme něco změnit. My začneme dělat dietu z toho odporu, že chceme něco změnit. Nikdy se to nezmění, to narůstá, to vyřeší něco. Ta dieta není jakoby z radosti, ta je jenom z toho, že se mi nelíbí, jak vypadám. Jo? Je to nepřijmutí sami sebe. A tím pádem, když tam dáme tenhle odpor, tak tvoříme kolektivně i jednotlivě tvoříme pořád něco, nějakou realitu, v které se necítíme dobře. To se opakuje, žádná dieta nepomůže. My změníme a děláme jinou dietu. A to samo, když přijdeme k lékaři. Už od malička nám vnutkli, že nemoci jsou takové a takové. Jo? Že tam dali strach, že pokud nebudeš dělat tohle, tak budeš nemocný. Jo? Už to začnou toho, dávej si, lítáš s holýma zádama, bude u tě bolet záda.
kolektivně ti to tam dají, ty přijmeš to přesvědčení jako dítě, že tě bude bolet záda, anebo že si nachladíš ty záda a už se to děje. Pak když doktorovi, on ti řekne, je potřeba operace, jo? Pokud, a on tě vystraší a ty tam dáš zase ten odpor a řekne, já pokud fakt si to nezoperuju, tak se mě bude mrzák, nebo já nevím, co mě ten doktor nastraší. A už to tam jako, už to přesvědčení tam jede. Už prostě si vezmeme prášky na uvolnění. A oni nám samozřejmě pomůžou, protože my na to naskočíme, my tomu věříme. My si vezmeme ten prášek a tvoříme to dobré, ono se nám to uvolní. Ale v globále to nic neřeší, protože zase ten prášek přestane zabírat, přesvědčení jak kdyby vyšumí, tak potřebujeme nový přesvědčení, protože doktor nám řekne, no tak když už nezabírají ty prášky, tak je potřeba na operaci. Jo? A on už ve vás vytvoří a už tam přijde operace. Jo? A už tam přijde zase ten odpor. Jo? My tvoříme z přesvědčení pořád dokola jenom takové věci. Ne pořád, jo? Ale většina věcí, kterou jsme se naučili, v tom jsme mistři, jsme se naučili tvořit to negativní. To přesvědčení kolektivní se šíří proto tak, protože vznikly v určité úrovně, co se tady vlastně děje, ty kolektivní přesvědčení vznikly a rozšířily se ty negativní tak, protože tady vznikla komunikace, informace, televize, internet. A ať jsou to farma industrie, ať to jsou ty diety, které to myslí o dobře, ať to jsou ti lidé, kteří nám tady říkají něco ve zprávách, ať to jsou ty pomocníci, kteří nás přesvědčují o tom, že to je lepší. To všechno nabralo na šílené, jak bych řekl, na toku informací. Jo. My jsme tady manipulováni a jsme tady, jak bych to řekl, jsme tu úplně prostě je nám teď tlačený přesvědčení za přesvědčením. Jo? Díky celé té komunikace internetu, toho, jak to tady, že mám tolik informací, tak jsme tady bombardováni jedným přesvědčením za druhým. A my je přijímáme, my přicházíme přes ty strachy. Odpor, toto nechci. A už se to děje, jo? Už jsem to přijmul. Takhle tvoříme to negativní. Jo? Takhle tvoříme, takhle to už jde právě někam, kde už to nemá být. Takže já se vrátím na začátek, já budu trochu přeskakovat. Jo. Já se vrátím na ten začátek, jak to tady vlastně vzniklo, jak jsme se tady začali tvořit. Jo. My jsme tady začali tvořit ten svět těma přesvědčeníma. Ale před tisíci lety my nevíme, jaká historie, jestli byla evoluce nebo ne, protože my to nevíme. Jo. To je jenom nějaký zase informace v televizi. Ale před, kdyby to bylo nějaká evoluce a my jsme byli v době kamenné, tak už ten začátek byl takovej, že když jsme se někde zranili, tak jsme to prostě nechali jenom to láskou. Jo? Ale jak už jsme začali, nechali jsme prostě to zahojit. Jo? Tak jak strom, když mu trhnete listy nebo ho stříháte, tak on roste dál. Takže my jsme v té době, jsme se někde zranili, tak jsme to nechali a ono se to zahojilo. Postupně, jo, třeba v době kamene, já to nevím, ale teďka vám to jenom řeknu takhle z minula, jak to vznikalo. Nebyla televize, nebyly skupiny, které dělali nějaké přesvědčení. Jo? Ale postupně jsme se třeba zranili a někdo řekl, OK, když si to zavážeš nějakou trávou nebo na to dáš list, tak ti přestane tyctá krev rychleji. A ty přijmu přesvědčení, že jenom přestane ta krev ty zrychleji a že se to zranění zahojí tím, že jsi to třeba obalil do těch listů. Jo? Bavím se o nějakém, jo, doba kamena. Potom nějaká třeba žena řekla, OK, já ti na to dám nějaký list a teďka přišlo to přesvědčení, on hojí. Jo? Je to bylinka, je to hojivý. A my jsme přijmuli to přesvědčení, že to hojí. Ono se to fakt dělo, protože jsme to přijmuli a my jsme to vytvářeli kolektivně. Zase jsme to řekli druhým, ono to hojí. A oni přijmuli to přesvědčení, že to hojí a tím se to dělo. A oni to dělali v radosti, jakoby v tom, že se něco, že nějaký pokrok, že se něco zlepšuje, že jsme něco našli lepšího, co nám pomáhá. A takhle jsme vytvářeli ten svět kompletně. Jo? Celou evoluci, celou, já nevím, strukturu různých pomocí. Potom jsme šli do feudálu, řekněme, kde jsme si říkali, OK, my nepotřebujeme jíst tohle, my můžeme jíst tohle. A přijmuli jsme to přesvědčení, že to je pro nás lepší. Začali jsme pěstovat obilí. Přijmuli jsme to přesvědčení, že to je super. Začali jsme vytvářet, že jsme žili v komunitách, nějaký městečka nebo osídlení, v kterých jsme žili a pomáhali jsme si. A bylo to dobrý. Jo? Vždycky to dobré přesvědčení, které nám něco pomohlo, ale to nás vedlo pořád dál a dál.
A modernizace a evoluce a technologie se rozvíjela, aby nám pomáhala. A my jsme přijímali tyhle přesvědčení a pak se začaly věci globalizovat. A čím víc bylo lidí a individuum, kteří si mysleli nebo vymysleli něco jinak, nebo chtěli něco jinak, to znamená i církev se začala globalizovat a začali kázat, co je pro nás dobrý. Tak jsme začali přijmovat ty přesvědčení, ale už jsme přestali tvořit ty svoje radosti a ty svoje světy. A začali jsme se tady v tomto světě nějak realizovat tím, že jsme tady byli jenom ti následovníci toho, že něco jdeme, co kdo kázá, co kdo nám dává a my přijímáme ty přesvědčení, aniž bychom si to uvědomovali. A určitá skupina i lidí, manipulátorů a toho, jo, to je to plus a minus, tak nám ukazovalo, že s náma může manipulovat, že může nám dát přesvědčení, který nás udržují v klidu nebo ve strachu a nebo v manipulaci. A to se teď děje, jako ve velkým. Tam jsme došli, že díky všem těm věcem, které jsou pro nás jak kdyby lepší nemocnice, operace, ty nejlepší přístroje, tak přijímáme to přesvědčení, že nám někdo pomůže. Nikdo nám nepomůže. Jenom si můžeme pomoct sami, že se dostaneme do toho, jak tvoříme znovu, nepřijímat ty přesvědčení, ale tvořit to pěkné, nepřijímat ty přesvědčení toho, že nám někdo pomůže. No a tak, abych se vrátil zase k tomu, jak to tady jakoby šlo, tak třeba před 100 lety, když někdo kouřil a pil a nikdo mu nedal přesvědčení, nějaký lékař, protože třeba žil na vesnici a moc doktorů nebyl, když vám, a i teď to mohlo být třeba před 50 lety nebo před 10 lety, když nějaký děda kouřil a pil a byl přesvědčený, že to je pro něho dobrý, tak prostě nebyl problém. Ale jak už vám někdo vnutne na krabičce, že tam je nikotin, že tam je, já nevím, co tam je všechno, nikotin a asfalt, nebo co tam prostě my taháme přes ten papírek, a když vám někdo vnutnul, že to je špatný, jo, nebo vám dá na tu krabičku, že z toho bude rakovina, tak vy přijmete tu přesvědčení, že ta rakovina tam bude. A že už jste nemocní, že musíte něco s těma plicama dělat. A přijdete na první kontrolu plicní a oni vám řeknou, ty plice jsou ve špatném stavu. A vy přijmete to přesvědčení, že jsou ve špatném stavu a že onemocníte, tak se to všechno děje. Bylo spoustu lidí, neříkám, že všichni, ale kouřili a třeba pili dřív, a když nebylo kolektivně dáno přesvědčení na to, že to je špatné, tak oni se dožili vysokého věku. Jo? A to je ze vším tak, jak jsem začal s tou kávou. My přijmeme tu přesvědčení, že nebudeme spát po kávě. Jo. My přijmeme přesvědčení, že v televizi nám říkají, že válka a že tady budeme mít hlad a bídu. Jo. A tak si to tvoříme kolektivně, si tvoříme prostě destrukci, protože nejsme svobodní, nejsme ve své tvorbě. Jo. Nepomůže vám žádná dieta, nepomůže vám žádná bylinka, nepomůže vám žádný systém, jo, co se teďka říká, prostě nějaký, nepomůže vám, jo, když přijmete přesvědčení, že v minulých životech jste byli špatně a že to potřebujete vyčistit, tak to musíte čistit. Jo? Nepotřebujete přijímat ani tyhle přesvědčení. My od rána do večera, co se zbudíme, tak na nás působí, my jsme oddali svůj život tomu, aby to na nás působilo, to, co je kolem nás. Televize, lidé, doktoři, diety, já nevím co všechno. A žijeme ve strachu, v přesvědčení, že tohle všechno musíme udělat, aby se nám žilo líp. Není to pravda. Jo. Stačí to opustit. Takže my jsme mistři, jak jsem řekl na začátku, v tom v tvořivosti toho negativního, nebo teď už toho negativního. My jsme to měli vyvážený, to plus a minus. My jsme byli schopni tvořit, prožívat i to špatné, co z nás formulovalo, ty programy a přesvědčení špatné, i to dobré. Jo? Ale postupem času a čím jsme se modernizovali a rozvíjeli a dostali jsme se až do této moderní jakoby, doby, která nás vlastně ovládá, která nám pomáhá všechno zlepšovat, ale ovládá nás, tak až jsme se dostali tady do této doby, tak už teďka prostě, jak třeba říká Jirka Ledvinka, nebo když se baví přes stvořitele, tak říká, že prostě, že tady něco se stalo špatně. Tak nic se tady úplně nestalo špatně, ale nás to dovedlo k tomuto, toto by mohlo být to špatně, že jsme začali přebírat ty přesvědčení a že nejsme schopni tvořit. A to by nás dohnalo jakoby tuhle realitu do záhuby. Nezabilo by to naše vědomí, jo? Ale jde o tuhle hru v téhle realitě. Jo? Že tady je to plus a minus a že my tady tím přesvědčením toho dobrýho, jo, a prožívání toho dobrýho a přijmutí toho dobrýho nebo toho špatného, my tvoříme tuhle realitu a tvoříme ji i kolektivně. Kolektivně už moc změnit nemůžeme. Jo? Jak říká profesor, tak my v téhle realitě jsme se shodli na tom, že třeba tento stůl nebo tahle země je tak pevná a není potřeba, ne, že nemůžeme, ale není potřeba to měnit.
Jo? Protože my jsme se nad tím zhodli, abych to ještě upřesnil a půjdu dál, než ta kvantová fyzika vysvětluje. My jsme se na tom zhodli, nejenom zhodli, my jsme nabrali přesvědčení, že ten stůl, nebo ta země, nebo ta skála, že je pevná. A my jsme, protože jsme se tady zrozovali jako duše, jako vědomí, nebo jsme vstupovali do této reality tisíckrát třeba, několik životů, jo, stovky životů nebo tisíce životů, tak kolektivně jsme to přesvědčení utvrdili. My už jsme to neřešili, my jsme tady přišli, skála je pevná, neřešíme to. Máme to přesvědčení, v dalším životě znovu jsme se vstoupili do této reality, přesvědčení už jsme neřešili, že je pevná, bereme to, zhodli jsme se na tom, samozřejmost je pevná, neřešíme to. Tím si, jsme si vytvořili tím přesvědčením, že tady jsou pevné věci a nám se to líbí a je to dobrý. Jo? Není potřeba tohle měnit. Ale přesvědčení, které tady za tento život nabereme, to znamená programy a přesvědčení v dětství, které nás třeba i dostali do strachu, do nějakých nesvobody nebo do problému, protože ty autority nám dávají přesvědčení, které nás nevedou ke svobodě. Ani ve škole, ani doktoři, ani politici, jo? Ani nějací mágové. Takže tyhle autority a ty věci, které se nám dějí, i rodiče nás vedli v přesvědčení, že tohle, když uděláš, tak to bude tak. Jo? A my jsme se dostávali do situace a přebrali jsme programy strachu a jiné věci. O tom se bavím v mojím videu zvědomování. Teďka se dotknu toho, jak z toho ven. Jo? Úplně jak z toho ven. Nebo kteří už tohle malo zmákli. Tak jak tvořit to dobré. Jo? Jak ty přesvědčení, ty špatné z našeho vědomí, neřešit ty kolektivní, protože ty měnit už nemusíme, to bere schod kolektivního přesvědčení. Jo? To, že země je kulatá nebo čtveratá, je úplně jedno. To, že je tady pevná skala, je úplně jedno. Co můžete vy změnit, je prožívání. Jak prožíváte, nemusíte měnit ten svět venku, jestli je válka nebo jestli je tam nemoc. Vy můžete změnit, jak to prožíváte. Můžete to změnit tím, že tvoříte to dobré. A jak tvoříte a jak jste nabrali ten odpor a to přesvědčení, to je špatně, já mám strach, budu mít nemoc, musím si vzít prášek. Jo? Neexistuje, že by nějaký člověk od sebe dostal rýmu. Jo? To přesvědčení, že všichni na podzim mají rýmu, je tak silný, že máme to přesvědčení, my na to najedeme kolektivně i individuálně, máme tu rýmu a musíme si projít. To přesvědčení, že když je zima a promrzneme, jo, a to jde tisíce životu nebo let, že nám bude zima, tak je nám zima. Já nechci, abyste tohle měnili úplně. Jo? Můžete i tohle změnit, ale vy můžete tvořit a měnit to pěkné. Jo? A to, ta finta je v tom, jak to teď udělat, že? Jak to dělat, jak to? Je to pocitem, jo? Je to tím, nedávat tam ten odpor, ale všímat si, do čeho dávám odpor a přestat ho tam dávat. Jo? Ráno se zbudím, já už jsem zase přibrala 2 kila. Já zase, jak já vypadám, ježiš, já mám brázky. Přestat uvědomit si, že tyhle přesvědčení na ně nemusíme najíždět a nedělat je. Jo? Já vím, že to není jednoduché, ale viděl jsem, že moje zvědomování funguje, takže na tu bdělost jste najeli, takže můžete najít i na to, že si vytvoříte tu bdělost, že si všímáte, jaký přesvědčení od rána do večera vy přijímáte. Jo? Nebo vytváříte odpor. Jo? Sousedka vám řekne, dívejte se, tam máte sami slimáky. Jo? A už vezme to přesvědčení, že vám to všechno zežerou. Nebo jo? Jde o ty strachy. Už máte strach, že ty slimáci něco dělají špatně. Jo? Ty odpory prostě stačí jenom rozpoznat. Když je rozpoznáte, když si všimnete, když vnímáte sebe, jak fungujete od rána do večera, nejde to pořád v kuse, jo, protože ulítáváte do té mysli, do těch myšlenek a do té iluze, ale můžete si všímat, úplně lehce si všímejte, jak se cítíte a jaký přesvědčení, jaké odpor do věci dáváte. Najíte se hodně a už máte 10 odporů. Já zase to, mě je těžko, v noci mě z toho bude těžko, já jsem snědla guláš, paprika mě dělá zlé, jo? To jsou všechno odpory. Jo? Vy si neužíváte jídla, vy si nedáte i tu dietu, vy si dáte dietu, nastolíte si nějakou dietu, myslíte, že zhubnete, začnete běhat, myslíte si, že zhubnete, nezhubnete, zhubnete, jenom se v tom cítíte chvíli dobře, zhubnete samozřejmě, ono to, ale potom zase do toho spadnete, jo? Protože tam dáváte ten odpor, už jenom vyjdete do té diety už s tím odporem. Jo? Já si pamatuju, že když už jsem byl malý, tak už jsem si všiml, že mám břicho. Můj táta má břicho, já mám břicho a všiml jsem si toho, že mi to břicho vadí. Už je tam byl ten odpor a už tam bylo jasný, že budu mít břicho celý život. A já jsem to kolikrát korigoval různýma dietama, různým
životosprávou, vždycky jsem to dostal důle a cítil jsem se chvíli dobře, ale jenom chvíli postupně jsem, stejně jsem ten boj nemohl vyhrát. Jo? Zase se to vrátilo a zase jsem tam měl. A jak jsem začal rozpoznávat ty přesvědčení, jak se cítím a že to břicho je úplně v pořádku a že s ním nebudu bojovat, tak to břicho bude mizí. Jo? A ne ty přesvědčením. Já si teďka dávám 3 měsíce v kuse, co chci. Jo? Dávám si víc, míň, přejím se klidně. A nedávám to přesvědčení. Já jsem se přejedl. Já v noci nebudu spat. Jo? Já tam nedávám ten odpor. Já díky tomu rozpoznávám, jak ten odpor funguje a jsem čím dál ve větší svobodě. A samozřejmě jde to i naopak. Jde to i tvořit. Jo? A jak to teda tvoříme? Jo? Že tam nedáváme ten odpor a že věci, které se nám líbí, které my už jenom tím tvoříme pěkně, když rozpouštíme to, jo, že nedáváme věcem odpor, že vykašlem se na všechny diety, vykašlem se na všechno, jo, nejsme nihilisti, ale vnímáme sebe. A když si uvědomíme, že něco děláme a dáváme tam ten odpor, jo, tak ho tam přestaneme jednoduše dávat. Jenom tím uvědoměním, že ho tam nemusíme dávat a že si můžeme užívat věci jakoby v radosti. A toto nám umožňuje, to zvědomování nás umožňuje, že se dostáváme do takové svobody a radosti, že nemusíme prožívat každý strach, každou věc, co se kde kolem šustne, nepotřebujeme prožívat jako program, že to je strašný. A můžeme to prožívat jako úplně svobodně. A když se dostáváme do této svobody, tak už automaticky se děje to, že tvoříme to krásné. Jenom na to pomyslíme, ale ne myšlenkou. My tam nedáváme ten odpor a prožíváme to zatím, tím pocitem. Jo? To plus a minus je úplně důležitý a zatím je ten pocit. Já nevím, do jaké míry, kdo tady toto je schopen stíhat a s tím nějakým způsobem rezonovat, ale je to úplně jedno. Já vám řeknu ještě jinou fintu. Jo? Vy nepotřebujete skoro vůbec nic dělat. Vy potřebujete přijmout nové přesvědčení, že to tady bude krásný a to se děje. Že nepotřebujete přímo přesvědčení, že tady někdo nás straší s ničím nebo s tou válkou, nebo tady přijdou teďka šílené věci, jo, prostě na podzim a krize a nebude čím topit. Vy nepotřebujete najíždět na to přesvědčení. A víte, jaká je v tom ta finta? Jo, že můžeme žít to krásné, jak to říká Jirka Ledvinka, že si můžeme vybírat to krásné, je to, že se tady někdo objevuje konečně, já vím, že to je dost málo, ale že vám ukazuje jiný přesvědčení. To přesvědčení, já vám dávám tohle přesvědčení, že vy nemusíte žít ty přesvědčení toho špatného, jo. Toho, co je v televizi, to, co nám tady tlačí. Vy nemusíte na to nastupovat. Tak, jak jste na to celý život nastupovali, nevědomě jste to prožívali a přijímali to přesvědčení, že takhle, když to bude, tak to bude líp a ono to je v podstatě špatně, nebo tohle se mi nelíbí, anebo že musím jít doktorovi tady s tou nemocí, že musím přijmout to, že umřu prostě teďka za rok, když budu mít rakovinu. Tyhle přesvědčení vůbec nemusíte na ně nastupovat. A jak říkám, prostě je to super, že jsou tady takový lidi, jak Jirka Ledvinka, nebo že to někdo žije ve svobodě jako já, nebo kdokoliv jiný, kdo to demonstruje, je mezi vama spoustu, že ukazujeme jiný přesvědčení. Jo? My vás přesvědčujeme tím, že já dělám tohle video, tak vám říkám a dávám to přesvědčení už do prostoru, že můžete přijmout jenom. Jo? A tím se to děje. A to bude dělat čím dál víc a víc lidí. Už se to děje, že to dělá víc a víc lidí. A to jenom osvětluji do té hloubky, do té nejvyšší hloubky. Já to... Už mám sucho v krku, takže o tom mluvení, takže bych měl přestat asi mluvit, už to bylo dost. Spojám, kolik je to minut. Jo, v pohodě ještě. Takže tyhle věci, to je ta tvorba té naší reality. Tady se neděje nic špatně. Jenom to, jestli prožíváme věci, jestli nastupujeme na to, jak je chceme prožívat, jestli si tvoříme my to špatné, jenom to ovlivňuje naše vědomí. Z našeho vědomí, z našeho pohledu ovlivňuje, jestli jsme svobodní, žijeme v radosti, jestli tady pěkný, nebo... Není to venku, jako zlo, dobro, zlo. Není to, co se tam děje. Jo. My sami to vytváříme to individuálně, vytváříme to i kolektivně. Každá duše, která je trochu vyspělá, tak jde do tohoto těla a je ráda za to, že to tady tak může tvořit a že to může teďka jak kdyby rozšifrovat.
Jo? Tohle, o čem já se bavím. Je to plná svoboda, je to radost, nemůže vás nic zasáhnout, nemůže se vám nic dít. A máte všechny nástroje k tomu, abyste si mohli tvořit, a to se děje samo o sobě, tvořit to, dělat v radosti to, co chcete, dělat třeba tyhle videa, pomáhat takhle někomu, jo? Venku, i když to děláte sami pro sebe. Protože my si to vytváříme, já vytvářím tohle a já přepisuju teďka tu. Ty přesvědčení a tu možnost té tvorby. Jo? Takže nemusíte si hledat návod, protože to vás neudělá šťastným. Vás neudělá šťastným, že se naučíte prostě, jakoby to taky jde, hojnost, jakoby přepsat to přesvědčení, abych měl peníze, to vás neudělá šťastným, nebo jak si vydělávat, jo. Ta svoboda je v něčím jiným. Vy dostanete to, ty peníze, to auto dostanete, to je celkem jednoduchý, i pocitově si to nacítit a vytvořit to, že budete mít peníze a hojnost, ale to vám nestačí, jo, protože pak vás zase doběhne zdraví nebo jiné okolnosti, strachy, jo, vy budete mít dost peněz, budete mít strachy o ně a budete přepisovat zase tohle, ne, ta cesta je o svobodě. Vy se dostáváte do této úrovně svobody, že neřešíte ty věci, nevytváříte to, že byste chtěli konkrétně něco krásného dosáhnout, jakoby jsou peníze. To není nic krásného dosáhnutí. Prostě krásné dosáhnutí je to, že žijeme ve svobodě a že se nám to tvoří a že nám to přichází ty peníze a že nepotřebujeme prostě usilovat o to, abych měl co nejvíc, abych třeba prodal tohle video prostě někde. Nepotřebuji vůbec o to usilovat. Já vám to tady úplně dám. Dám to tady na YouTube, bude to tady pro všechny, jo? A můžete se na to občas kouknout a prostě budete pomalu pronikat do toho know-how toho, že veškeré ty přesvědčení a ty odpory, které dáváme, jo? Ty přesvědčení, které přibíráme, nemusíme přebírat a ty odpory, že dáváme do věcí od rána do večera, to se nám nelíbí. Jo, to je to nepřijetí sama sebe. My můžeme milovat sebe jenom, když opadnou tady ty odpory. Jo? Jak vypadám, kolik mám vrásek. Jo? Teďka prostě vrásky naskočily. Už jenom to přesvědčím, že budu vypadat, jak moje, třeba někdo řekne, jak moje máma, já nikdy nechci vypadat, jak moje máma. Jo, tak to je ten odpor. Jo? A to přesvědčení přijmete, že prostě ona měla vrásky nebo byla tlustá a vy přijmete tohle přesvědčení, jo? A už se vám to děje. Jo, už to jde zatím, vy to prostě prožíváte, že to nechcete a už to budete mít. Jo. A tohle všechno já prostě budu jakoby teďka dohloubky opravdu a pořád opakovat, to není bude nic novýho, jo, protože toto je celý to know-how toho rozvoje našeho, jo, nebo té tvorby této reality je tady v těchto slovech. Akorát je budu měnit a trochu uchopovat v jiných příkladech. A samozřejmě je to v tom, že se to děje samo. A i kdybych to nedělal, vás tady o něčem přesvědčoval, jo, a i kdybych to, já prostě si tvořím přesvědčením jenom ten krásný svět, jo. Já úplně kašlu na to, co tam je venku. I na vás dalo by se říct, já mám plnou důvěru, že každý, kdo sleduje tohle video, tak se bude mít krásně, jo. Rozpozná to, v jakým přesvědčení my jsme tady žili, v jakém klamu, a rozpozná to vlastní potenciál, vlastní vědomí a je schopen tvořit tu krásnu, jo. A i v tomto, nezávisle na tom, že musíme něco venku změnit. Jo? Jde to z nás zevnitř. A tohle je jít do srdce. Jo? Tohle je přijmutí sami sebe. Tohle je ta svoboda. Jo? A já to říkám v konkrétních návodech a věcech. Jo? Já tady nepolemizuju o tom, jaká je filozofie toho světa. Jak prostě se chovat, jak se nechovat, co je morální. Jo? Jestli někoho pomlouvat, nepomlouvat vůbec. Jo? Jestli hodnotit, nehodnotit, to je úplně nepodstatný. Pokud jsem svobodný, tak můžu dělat cokoliv a nic mě nemůže ublížit. Pokud mám strach z hodnocení, tak prostě nebudu hodnotit ze strachu, je to další odpor a bude se vám to dít pořád, se s tím budete setkávat. To není svoboda. Jo? A spousta, teďka bylo i takových těch věcí, ne spousta, ale všiml jsem si, že někdo i narážel na to moje video, že to tady tvořím, jako když to tady všechno říkám, to, co jsem říkal, co bude na podzim, že to tady opravdu se sesype, jo. Že se tady zesype a hodně se tady zesype, takže to tvořím tou myšlenkou, už jenom, že o tom mluvím. Ne, není to tak právě, my tvoříme tím odporem, já nemám žádný odpor. Jo? A já to beru, ať to tady zesype, já jsem za to rád, protože nás to neohrozí, ti, co žijeme svobodně. Jo? Ti, co dostáváme k té svobodě, tak nás to nemůže nějakým způsobem ohrozit. A už někdo může říct, ale tak vy to tak máte, nebo vy si to myslíte. A
Já to mám ale jinak. Jo, jasně, máš to jinak. Jo, máš strach, tak měj strach. Jo, tak si to přesvědčení, že máš strach, že to se tady zbortí a že budeš žít v chudobě a že nebudeš jít na plyn, tak si ho drž klidně. Já ti dávám i tobě, kdo takhle uvažuje, tak ti dávám návod, že nemusíš ten odpor tam vytvářet. A není to o mě, co říkám já, ale jenom o tobě. Z tvýho vědomí. A já tady tvořím přesvědčení, jo, a úplně ho dávám a stvořím svoji skutečnost a svůj svět, si ho tvořím přes tohle video, si ho tvořím krásný. Jo, věřte tomu, že je úžasný a svobodný. Jo, a můžu se o to podělit. Jo. A je to nádhera, dokud to jde. Proto to video dělám, protože to stejně jako se bude měnit. Jo, ta realita se bude měnit, protože my jsme tady na pokraji těch věků. Jo. Vstupujeme do nového věku po 26 tisíci letech. Do nového věku a všechno je v pohybu a mění se a je to nádherný to sledovat. A ta stará struktura se bude měnit a naše nové přesvědčení a děti, které se rodí s jiným přesvědčením a už tohle schéma jim je bližší. Jo? Mají tady úplně jiný úkoly, tak ty vytváří tu realitu, nebo ano, tu realitu, která tady teď bude. A je to krásný to tvořit. Jo? A k tomu je součást i toho, že se tady bude věcí, že se tady bortí, že tady přijdou strachy a nemoci. To je součást toho, aby jsme se probudili. Jo? Takže, a my to nemusíme takhle prožívat. My další dva roky, které budou katastrofální pro tu civilizaci jako takovou, jo? Pro ty, kteří mají to přesvědčení a přebírají to přesvědčení, že tady chcou být otroci a manipulovaní tím vším, tím systémem, ty systémy padnou. Jo? A já z toho mám radost, vyloženě radost. Jo? A není to žádná arogance, to je moje přirozenost. Jo. Já, kdybych byl arogantní, tak vám to tady ani neříkám. Jo. Já se s vámi o to rád podělím. Jo. Samozřejmě tady někdo může říct, jo, pícha, on už si myslí, že všechno ví. Pokud najdete cestu ke svobodě, tak víte všechno. Je to tak. Jo. A nemusíte to umět vysvětlit všem. Nemusíte to umět vysvětlit. Nemusíte to vůbec vysvětlovat. Nemusíte se vůbec obhajovat. Je to krásný to prožívat. Jo. Takže si to užijte. Tady to video, jak chcete. Já budu dělat další videa. Jo. Tímto směrem to půjde. Já se na to těším. A udělal jsem to video, jsem chtěl dělat až na podzim tady tohle. Chtěl jsem to, o tomhle mluvit hlavně na besedách a opakovat na besedách. Ale vím, že přišel čas. Že je potřeba to udělat teď. Jo, aspoň pro pár lidí, možná pro pár vědomí, kteří se na to dívají, že jim to něco dá. A nic jiného ode mě nečekejte, než že budu opakovat tyhle věci a jenom je určitým způsobem uchopovat tak, aby byly víc a víc přijatelný pro víc a víc vědomí nebo lidí, kteří jsou tady na druhé straně, kteří si vytvořili toho Pavla a kteří si vytvořili tyhle návody, o kterých si teď říkají. Jo, to je všechno, to je ta interakce mezi náma, ta komunikace mezi náma, ta rezonance. A i kdybychom nedělali vůbec nic, stejně se to děje. Jo? Důkaz je toho, že se to děje, že to teď říkám, to je ten důkaz. A ještě si dáme chvilku v klidu, absolutně v tom, o co vlastně jde. Ať si to připomeneme, ať na to nezapomínáme. Že i to přesvědčení, že tady musíme něco vymýšlet nebo něco kecat, je jenom přesvědčením. Takže se jenom prostě uvolněte a nedělejte nic. Se mějte. Je super, že takhle jsme možnost, že je taková možnost se propojovat a že můžeme se takhle vzájemně obohacovat o všechno.
a je super, co se všechno děje a já nikoho jakoby neodsuzuju, že něco je lepší nebo něco je horší, ale budu jí poukazovat na to, co se, a poukazoval jsem, co se děje i co nějakým způsobem není úplně tou prioritou, jo, a to, co není prioritou, tak to je to, že tady přebíráme spoustu přesvědčení, které nás nevedou ke svobodě. A na to poukazuju jenom. Nepoukazuju na to, že je někdo špatný, horší. Oni to dělají v nevědomosti a prostě takhle se tady tvoří a je to plus a minus a je dobrý, když se tvoří i to minus. Jo? To všechno má svůj smysl. Protože díky tomu my si můžeme jakoby najít v té nule a z té nuly, prostě z toho klidu, který teďka možná po tom spočinutí, z té nuly potom se tvoří a se ty věci skládají sami. Jo? Že nemusíme měnit nějaké přesvědčení a odpor. Tam stačí jenom to uvědomění do hloubky. Jo? A v tom všichni takhle nějak jsme a jedeme společně a zároveň každé ze svého vědomí je svým božstvím. A součástí i toho celku, nebo svým zdrojem, nebo součástí tohoto celku, tohoto zdroje. Tak se mějte a se zase ozvu.